Ahoj, já jsem Tomáš a dneska bych vám chtěl říct pár zajímavostí a zkušeností o mé akuponorné pile. Takže pojďme na to. Mám tady trochu stísněné podmínky, ale myslím, že pro ukázku to bude bohatě stačit. Na úvod bych chtěl říct, že s ponornou pilou pracuji přes 2 roky. Jsem s ním strašně spokojený. A ještě před koupí, tak jsem se rozhodoval, jestli mám koupit klasicky mafla a nebo ponornou pilu. Po zhlédnutí mnoha videí a recenzí jsem usoudil, že ponorná pila bude pro mě daleko lepší volba než mafl. On vlastně každý stroj je bez tak určený na trošku jinou práci. Já se opravdu zajímám o práci se dřevem spíš o truhlařinu a proto určitě doporučuji ponornou pilu, která je neskutečně přesná oproti klasickému maflu. Další obrovská výhoda ponorné pily oproti maflu je ta, že ponorná pila využívá hliníkový pravítko, po který vlastně jezdí a ten řez je naprosto rovný a přesný. To znamená, ještě předtím, než začnu řezat, tak mám možnost si to pravítko položit tak, jak potřebuju. Opravdu na desetiny milimetrů si to vyrovnat a můžu řezat. Teď jsem si přines ukázat vlastně takovýhle dubovou lať, když to nazvu. Je to uřízlý z dubové fošny. Ta fošna měla 5 cm tloušťku a i tady tou akuponornou pilou jsem byl schopný proříznout. U té pily při tom řezání je potřeba dávat si pozor na to, jak se na ní tlačí. Chce opravdu ten tlak vyvíjet rovnoměrně, držet ji pevně a tu pilu nějakým způsobem nezatěžovat. To znamená, ten posun dopředu musí být zvolna. Ve chvíli, kdy ta pila se trošku přetíží, to znamená, zatlačil bych na tu pilu trošku více, tak ona vlastně na sobě má indikaci, má tam červenou ledku a ona se rozsvítí v případě, že ta pila je přetížená. V tu chvíli je dobrý prostě zpomalit nebo pozastavit a pomalinku tou pilu zase jet dopředu. Co je dobrý o té pile i říct, že sice výrobce uvádí, že má prořez 56 mm, ale stejně tu pilu ponornou nikdy nepoužívám bez pravítka. To znamená, ve chvíli, kdy já tu pilu položím na pravítko, tak ten prořez se mi samozřejmě sníží o výšku toho pravítka. Zhruba to ubere nějaký 4 mm. To znamená, ten prořez se nám sníží z 56 na 52 mm, ale stejně bych řekl, že to je neskutečný výsledek na to, že se jedná o aku nářadí. Řekl bych teď i nějakou, možná nevím, jestli to je přímo nevýhoda, ale prostě zkonstatoval bych něco, ne co se mi nelíbí, ale co prostě na té pile je, tak jak je. Ve chvíli, kdy já tu pilu osadím 2 akumulátory, tak ta hmotnost už je trošku znát. Opravdu, když si ji vezmu do ruky, je to opravdu těžký stroj. Ale zase můžu říct, ve chvíli, kdy já dám pravítko, položím na nějakou desku, kterou řežu, a tu pilu na ní položím, tak je to možná spíš benefit, protože ta pila to pravítko zatíží. Byť je těžká, tak to pravítko je na tom uspůsobený tak, že má vlastně kluzní 2 kluzné plochy a po nich ta pila klouže. Takže i když je těžší, vůbec to nevadí, pravítko je zatížený a ta pila potom hezky jezdí. Další takový zajímavý poznatek o pile mám ohledně odsávání pilin. Pokud máte lepší vysavač, do kterého je vlastně možný připojit elektrický nářadí a ve chvíli, kdy já začnu buď vrtat vrtačkou
po případě řezat pilou, tak on ten vysavač se sám sepne a ve chvíli, kdy já prostě už nepoužívám to nářadí, vysavač se vypne. Což je hrozně fajn věc, opravdu je to skvělý mít takovýhle vysavač. Akorát tady přichází na řadu akunářadí a v tom případě je mi takovýhle vysavač v podstatě na prd, protože on se mi prostě nesepne. Nemá jak, protože nemá přívodní kabel. Jak tady tu situaci řešit? Když jsem rekonstruoval v bytě, tak jsem potřeboval velice často řezat ponornou pilou a musel jsem najít nějaké řešení, jakým způsobem by se dal ten vysavač spínat a rozpínat. Lépe řečeno zapínat a vypínat na dálku. V tady tom se mi podařilo najít jedno zajímavé řešení. Na AliExpressu jsem si pořídil od Xiaomi chytrou zásuvku a ta je možná připojit do Wi-Fi sítě. Nějakým způsobem přes aplikaci na telefonu se dá nakonfigurovat. A ještě jsem si pořídil normálně klasický switch, přepínadlo. Tím vlastně jsem schopný, pokud si to naprogramuji v té aplikaci, sepnout tu zásuvku a rozepnout. Jinými slovy vlastně tím zapínám a vypínám vysavač. Je to opravdu skvělá věc. Ukážu vám nějaké vychytávky. Tady ty vychytávky v podstatě platí pro všechny ponorné pily a nejedná se jenom o tady ten konkrétní typ. A ukážu vám, co jsem si přinesl. Mám tady takovýhle krásný dětský pucle. Nepůjdeme si teď hrát, ale řeknu vám, k čemu je vlastně používám. Dětský pinový pucle používám jako podložku pro řezání. V těch puclích vidím opravdu neskutečně mnoho výhod. Ta asi nejdůležitější, která bude zajímat naprosto všechny, tak je ta, že takovýhle dětský pucle, dejme tomu 9 kostek, v bazaru se dá koupit třeba za 100-200 korun. Oproti tomu, když jsem se díval na zahraniční videa, tak tam vlastně používají buď tvrzé polystyrenové desky jako podložku, po případě nějaký jiný materiály. Ale nevidím opravdu výhody v používání. Jedná se o velkou desku, kde ji musím někde já uskladnit. Když budu chtít řezat nějaký menší kus, například tady mám třeba menší kus zbytku desky, tak kvůli tomu já si nebudu pokládat prostě na stůl 2x1 metr nějakou obrovskou desku. Ale místo toho mi takhle bohatě stačí, když si prostě složím pár puclí a můžu na to tu desku v podstatě položit. Další výhodou v pinových puclích je při řezání ta, že já si je můžu pokaždý postarat jinak. Oproti velké desce, například kdyby jsem měl teda velkou desku z tvrzeného polystyrenu, tak tam pokud by jsem často řezal na jednom místě, tak se mi tam v podstatě vytvoří potom jakási prohlubeň a už to bude špatně používat v tom místě. No a v neposlední řadě ty pucle, když složím, tak mi zaberou daleko méně místa než jedna velká tabule nějaké polystyrenové desky. K hliníkovému pravítku jsem si pořídil ještě 2 takovéhle svěrky. Ty svěrky se dají takto upnout do pravítka a dá se potom připnout k té desce. Jo, a to pravítko potom máme zafixované a opravdu se nám nehne. Z praxe já tady ty svěrky používám opravdu jen zřídka, jen když opravdu potřebuji třeba řezat nějaký šikmý řez a ta pravítko mi nesmí ujet, tak je použiju. Ale z 90% případů ty svěrky nepotřebuji, protože ta přilnavost toho pravítka je opravdu veliká. Takže už jenom když položím takhle pravítko na desku a ani ho nezatížím a chci s ním popojet, tak se to nedá. Popojede mi i s ním ta deska. Opravdu ta přilnavost je neskutečná. Když ještě na to položím ponornou pilu a zatíží se to, tak opravdu to pravítko vůbec neujede. Takže stačí přiložit pravítko, uříznout. Teď vám ukážu takovou další moji vychytávkou při řezání. Představte si, že mám delší desku a pravítko mám příliš krátké. A teď jak ten řez udělat co nejpřesněji, aby tam nebylo téměř žádné napojení. Nejdříve si přiložím pravítko na hranu řezaného materiálu nebo řezané desky.
položím si na něj poradnou pilu a nastavím si správnou hloubku řezu. Hloubka řezu je nastavená zhruba milimetr a půl pod řezaný materiál. Tak, pilu jsem vypnul, vytáhnu ji nahoru. Je dobrý ten kotouč vypínat ve chvíli, kdy ta pila je ponořená, to znamená vypnu pilu a teprve teď ji zvedám nahoru, když se dotočí kotouč. Tak pravítko si teď podloužím teda na konec řezu, protože jsem jakoby neměl teda delší pravítko. Nastavím co nejpřesněji. A v prvním způsobu jsem dělal to, že jsem si našel zhruba ten dřez, teď jsem tu pilu vlastně zapnul, roztočí se a ponořím ji teda na maximální hloubku a dojedu to. Tak, a co se nestalo? Tady je to teď krásně vidět, doufám, že to je vidět, já to pak ještě vezmu zblízka. Tak u takového vlastně napojení, tak se právě občas stává, nebo spíš skoro pokaždé se mi stávalo, že tam prostě se udělá malá nehezká hrana, která je vlastně na obou stranách a opravdu to nevypadá moc hezky, pak se to musí nějak brousit a už v podstatě nedostávám ten benefit té ponorné pily a pravítka, kdy mám rovnej dlouhý řez. Teď vám ukážu druhý způsob, který vlastně eliminuje tohleto ošklivé napojení. Tak, teď budu pokračovat. Mám znovu nakreslenou další čáru, to znamená, tady mi končí pravítko, napojení budu mít teda v tomto místě. Tak, pilu jsem teď vypnul a teprve teď teda zvedám nahoru. Pilu položím na pravítko, teď ji nebudu zapínat. Odjistím a ponořím vlastně do toho řezu. Tak. Dojedu si na konec, to znamená tam, kde jsem skončil. Malinkou couvnu zpátky, zhruba tak 2-3 mm. A teprve teď ji můžu roztočit. Takže pilu zapínám a dojedu konec. Řez je opravdu krásný, žádný napojení tady není vidět. Tady se můžeme podívat na první řez, kde teda to napojení je opravdu znát, ten hrbol tam je na obou plochách a je to opravdu zbytečný, když se to dá vyřešit takhle elegantně. A tady je druhá varianta řezu. Tady, když se na to podíváme, tak opravdu ten řez není vůbec vidět a není potřeba ani nějakým způsobem to upravovat například bruslým papírem. Prostě je to opravdu, jako když by to byl v kuse jeden řez. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Nejednalo se o nějakou recenzi stroje, spíš jsem chtěl říct pár poznatků a nějaký tipy a rady ohledně ponorné pily. Pokud byste mi chtěli podpořit, tak tady dole v popise pod videem najdete odkazy, je tam odkaz na klasický PayPal anebo na Revolut a můžete přispět jakoukoliv částku, budu rád naprosto za cokoliv, pomůžeme to v mojí tvorbě, budu vám přinášet více zajímavých videí a budu se snažit i tu práci nějakým způsobem dokumentovat, takže budu přinášet i plány, které dávám zdarma a jsou pro všechny, takže si můžete něco vytvořit. Já vám děkuji za shlédnutí a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Tak čau.